Ahoj Tome. Ahoj Tome. Zrovna jsem si chtěl koupit lístky na 12. setkání Patriotů. Ale s tou cenou, to jste trošku přestřelili. Těch 12 to už je celkem dost, nemyslíš? Je to sice trochu víc peněz, a na druhou stranu jdeme poprvé do celodenní akce, kdy nestíneš jenom jeden workshop, ale rovnou dva. A na své si přijdou od začínajících podnikatelů přes ičaře, tak i manažeři nebo majitelé dlouhodobě zaběhlých firem. Takže bude to stát za to. To zní sice dobře, ale stejně jako těch peněz, jako, no nevím. A ještě budeme mít i speed dating. Speed dating, to znamená, že ráno přijdu s mojí Luckou a večer s nějakou jinou odejdu? No, i to se může stát. Ale my máme na mysli hlavně podnikatelský speed dating. To znamená, že během krátké chvíle si budeš moci vyměnit spoustu vizitek s řadou zajímavých lidí. No, tak to už zní celkem dobře. No a možná, čím bych tě přesvědčil, tak když se na tebe dívám, tak vlastně jsem si vzpomněl, že budeme mít oběd zdarma. Ah, tak ty víš, co na mě platí, tak do toho jdu. Ve čtvrtek 4.4. poprvé už od rána se na vás těšíme v Ostravě v Akordu. Půlka míst je už obsazena. A pro studenty, kteří mají z adekvátních a pochopitelných důvodů hluboko do kapsy, si mohou zažádat o vstupenku skrze naši nadaci. Těšíme se na tebe na 12. setkání Patriotů.